Tak tady je Páťa. Jsem unavená. No, 2,890 890. 47 cm. No, 3 cm nám chybí do pajíry. Proč si nemůže maminka vyjít? No, jsme unavený. Jsi tak unavená, že už si ani nevím. To už mě bolí brzy škola. Ale byla jsi statečná, třeba. Se podíváme na hodiny. Viktorka Hadr. Ale jedna hodina a kousek. Hodinu po porodu. A Viktorka Hadr, víš? Ale hodinu po porodu a ty sedíš, jo? No. To je super, co? No, jo. Jsi to docela užila, víš? Ach, mám památku. Koukejte, jakýho máme kluka? No. Kucí, koukejte, brácha. Brácha, je to brácha. Koho tam vidíte? No jo. To je sakřeníš. No. No. Špapej celý svět. No je to super. To teda. Já tady teď ještě takhle zaberu ten pokoj, jo? Abyste viděli, všichni aby viděli. První Patrikovo vidiště, takže snímám to od okna, jsem úplně v rohu, kde je